Akademický senát je samosprávným zastupitelským akademickým orgánem školy. Jeho působnost je dána paragrafy 8 a 9 zákona o vysokých školách. Je volen a jedná podle volebního a jednacího řádu akademického senátu. Jednotlivé členy volí ze svých řad členové akademické obce tak, aby v něm byla každá fakulta zastoupena 3 členy akademické komory a 2 členy studentské komory. Celoškolská pracoviště pedagogického a vědeckého charakteru jsou zastoupena celkem 3 členy. Členství v akademickém senátu je dobrovolné, nezastupitelné a neslučitelné s funkcí rektora, prorektorů, děkanů a proděkanů. Zasedání akademického senátu školy jsou veřejně přístupná. Tolik suchá řeč zákona. To, aby akademický senát plnil svoji úlohu, však žádá konkrétní práci každého jeho člena. Za poslední 3 roky bylo asi nějakých 19 jednání zatím do této doby. V podstatě, když to řeknu, čistý čas jednání mohl být plus minus kolem 30 hodin, v tom samozřejmě je započítaný čas, který členové museli věnovat přípravě. Z hlediska mého samozřejmě není v tom čas zápisů, na kterýma jsem strávil. No a jednání některé byly samozřejmě takové klidné, některé byly ostřejší, prostě záleželo na projednávaných věcech. Projednávání věcného záměru zákona o vysokých školách. To bylo v roce 2012, tam byla taková největší diskuze. Potom v tom dalším průběhu se jednalo o integraci naší vysoké školy báňské technické univerzity Ostrava s Ostravskou univerzitou. Tam bych řekl, že tam té debaty bylo spousta. No a v těch posledních letech, v tom posledním roce teda zase byla připravována novela zákona o vysokých školách, kde opět byla poměrně velká diskuze. Od začátku svého působení, tedy od října 2011, má 38členný akademický senát Ostravské technické univerzity 2 odborné komise. První z nich je 8členná legislativní komise ve složení inženýr Roman Šebesta, inženýrka Tereza Česelská, docent Igor Kotlán, inženýr Martin Medek, docent Zdeněk Folta, doktor práv Alexander Király, inženýr Bedřich Smetana a magistr Libor Folvarčný. Legislativní komise byla zřízena akademickým senátem jakožto pracovní komise, která plní funkci poradní. Hlavním úkolem legislativní komise je projednávání vnitřních předpisů, které akademickému senátu předkládá rektor nebo jednotlivé fakulty. Jedná se, řekněme, o běžnou práci týkající se právě předjednávání těchto legislativních materiálů, které se týkají vnitřních předpisů jednotlivých fakult, jako je statut, volební a jednací řád akademického senátu a podobně. Ekonomickou komisi pak tvoří 9 členů. Inženýr Karel Hlaváček, inženýrka Radmila Radecká, inženýr Leopold Hudeček, inženýr Vladislav Ochodek, docent Vít Vondrák, profesor Vlastimil Hudeček, doktor Stanislav Bartusek, docent Radek Kučera a inženýr Pavel Svoboda. My se pravidelně setkáváme každý rok zejména ke 2 tématům. Tím prvním je návrh rozpočtu, který předkládá pan rektor s panem kvestorem. No a následně je to zpráva o hospodaření univerzity za uplynulé období. No a mimo tady ty pravidelné témata, které jsem zmínil, tak jsme projednávali v uplynulém období třeba hospodaření menzy, výši příspěvku na stravování, což je velmi populární téma pro všechny zaměstnance. A potom to byla třeba už méně populární metodika full cost. Více než 1/3 akademického senátu, přesně 14, tvoří studenti ze všech 7 fakult ostravské techniky. Studenti tak mají přímý vliv na chod i život své alma mater. Primárním úkolem v akademickém senátu bylo hájit práva studentů a řešit jejich problémy, což se nám, myslím, operativně dařilo. V průběhu celých těch 3 let přicházely podněty od studentů, ale nejenom, že jsme zprostředkovávali my tyto podněty vedení univerzity, ale i studentům jsme umožnili, aby mohli sami říct vedení univerzity, co je trápí, takže jsme organizovali pro studenty setkání s vedením univerzity, setkání s rektorem a z takových těch velkých věcí, co se nám v senátu podařilo prosadit, byla změna stipendijního řádu, ve které jsme prosadili změny, které trošku upravili a napravili některé chyby, které tam vůči studentům byly. Akademický senát má velké pravomoci, usnáší se na návrhu jmenování rektora, případně jeho odvolání z funkce, schvaluje rozpočet dané vysoké školy a kontroluje využívání finančních prostředků této instituce, schvaluje vnitřní předpisy vysoké školy a má také pravomoci vnitřní předpisy za určitých podmínek rušit, schvaluje výroční zprávu o činnosti a výroční zprávu o hospodaření, schvaluje hodnocení vysoké školy, schvaluje dlouhodobý záměr vysoké školy a jeho každoroční aktualizaci, vyjadřuje se k záměru rektora jmenovat prorektory a k podnětům a stanoviskům správní rady dané vysoké školy nebo rozhoduje o zřízení, sloučení, splynutí, rozdělení nebo zrušení součástí vysoké školy. Já bych chtěla touto cestou poděkovat všem senátorům za jejich práci v senátu za uplynulé období 3 let, za jejich čas,
za jejich přípravu pro každé jednání, které věnovali, a všechna jednání mohla probíhat hladce jenom díky tomu, že věnovali čas této přípravě a že věnovali svůj čas a svoji energii těmto problémům, že vlastně řešili to, co bylo třeba pro jednotlivé fakulty, a že vlastně na univerzitní úrovni jsme spojili síly a spolupracovali celé toto období. Takže děkuji. Uplynulé 3 roky práce Akademického senátu Vysoké školy Báňské technické univerzity Ostrava jsou důkazem, že je dobré mít ve společnosti jasná pravidla, dodržovat je a cítit férovost, že platí pro všechny. Systém se ale může měnit, žijeme v dynamické době, které se musíme přizpůsobovat, a je příjemné být u toho a moci k tomu něco říci. Důležitá je i důvěra v kolegy a práce v prostředí, kde se dá spolehnout na jejich názor.